Hele, ještě kousek, pojďte takhle tam do prostoru. Tak. Ani nevěděla, jakou má sukni vyšívanou traťkama. Vítáme vás, Krašovicí! Dobrý děvčata, hezký úsměv americký jste měli. Už to mám. 36. Občané Krašovic, my jsme krajská hodnotitelská komise. Přijeli jsme dneska se za vámi podívat, moc se těšíme na vaší prezentaci. Já se jmenuji Václav Krofta, jsem starostou obce Kařes a jsem předseda této komise. Soutěže mě vyslal svaz knihovníků a informačních pracovníků České republiky. Těším se na vaši knihovníků. Já se jmenuji Markéta Horská a reprezentuji Ministerstvo pro místní rozvoj. A rovnou vám jenom předám samolepku jako ani nevěděla, jaký ho starosta, několik zastupitelů, paní Jurčagová, paní Magda Sýkorová a ostatní bohužel museli zůstat v práci, nedostali uvolněno. Tak jestli vás mohu poprosit dovnitř, máme tam pro vás nějaké pouštění. Dobrý den, vás vítám prvně v Krašovicích, pojďte dál, pravé dveře.
Dobrý den. Jsem ráda, že vás vidím. Dobrý den, paní Šmíchová, dobrý den. Nevadí, můžu fotit, prosím. Můžete. Tak to občas takhle, když vám, než vám jede autobus, zastavíte a pokračujete dál. Jo, jo. Jaký hry tady má paní Mělnice taky? Společenský hry taky? Jo, nějaký tady jsou. Já? Takže se vám knihovně líbí, chodíte sem rádi. Paní knihovnice prostě fajn. Ano. To se moc hezky posloucháš. Děkuju. Také máte na stole připravený nějaký projekty, které jsme vlastně pošel od loňského roku a letošního roka zvládli udělat. Jsou to dosadby alejí a nových alejí, vybudování. Máme nový jedlý park, tam vás ještě budeme brát, všechno podrobně řeknu. A máme nový projekt na stezku bosou nohou okolo hráze našeho rybníka, kde jsme získali pozemky od majitelů, který dostali restituci a nemůžou se o to starat. Takže jsme měli takový nápad, že bychom tam vybudovali vlastní stezku bosou nohou. My jsme loňský rok nechali udělat i nové webové stránky, jsme se hodně jako inspirovali okolníma vesnicama i vlastně celou rybníkovýma a oslovili jsme firmu Galileo, která vlastně tady má zprávu těch obcí všech okolo nás. A jestli můžu k té naší virtuální prohlídce, kterou jsme nechali taky zpracovat díky loňské víře Modré stuhy. Dovolte nám, abychom vás Krašovicemi provedli a přiblížili vám život v naší obci. Tak určitě, no tak jsou dlouhé. Měli by mít rozum, hele, já nic mi říkáš tak, co by ho měla, jako mám. Já bych to vyzkoušela v to pondělí, no, ty budu muset hlát ještě jednou a paní zavolat. Je ten traktor, který jsem aby to bylo dál, teda je ta hadice taky stojí dlouho. No? To víš, že jo. Takový držák, takový bych byl držák, jak je tady, bych potom ten vlek jenom. Jo. Tahle za to. Víš, udělali vodejš, jako. Byl by to zase. V Krašovicích pořádali okrskové cvičení a naši ho vyhráli, takže tam je kulturní pohár vystaven. Tady máme kulturní akce Krašovice, letos jsme tady měli takovou enigmatické variace. Naše děti teď nacvičili pohádku 1.6. mají premiéru. Pak se nám povedlo vlastně v loňském roce opravit pomocí krajských dotací z havarijních stavů krovy a část střechy, takže z toho máme taky hodně radost, to zastavovaný hotový. Máme nový traktůrek s veškerým příslušenstvím, jak se sekačkou, tak míčovačkou. Má to i radlici, má to sypáč, má to tamhle valník, máme i štěpkovačku, takže rovnou se můžeme i naštěpkovat. Tady kluci fakt nezahálili a mapeli. A hlavně teď před tím, než jste přijeli, to jste tady měli být včera, jak celá ves tady makala, to bylo tak úžasné, to jste neviděli. Máme tady takový krásný vetešnický krámek, tam jsou takové věci, které jsou v pořádku. A máme tady občana, který to tady v sobotu provozuje a ten má nejvíc toho doma. Jo? Tomu říkají, manželka mu říká, že ho vystěhuje. Pak máme speciální garáž, ta je zase na elektroodpad. A díky tomu, že ten elektroodpad ty naši lidi opravdu třídí, tak jsme vyhráli, musím se pochlubit. Loni EZ Ligu Plzeňského kraje, 2000 obyvatel, první místo. Takže jsme měli z toho strašnou radost a každá koruna opravdu na ten provoz toho sběrného dvora. Dobrá. Jestli se to na něco zeptat, dejte se, jdeme dále. Hanko! Ale platí to obec, jako. Platí to obec. Železo. My vás nazásobujeme a poprosím vás do kostela. Dajte se ho zhodnit přes toho. Byl gotický kostel. Když se trvá do 14.
Furt jsme přemýšleli, co s tím kouřenem, protože tady je obrovský pažer. Jo, a začalo nám to tak hrát, tak se muselo podařit. Pokud se domluváme s těmi, která by se vydovala, to se tady se něco. Jsou dobře investované. No, protože ta zeleň všude ubývá a tady tím, jak je ten lom a tak. Tak teď vás tady přivítám u pana Kovaříka, našeho včelaře. Dobrý den. Dobrý den. Tak, jste s malým skluzem. S malinkým skluzem, my se omlouváme. Co se tady dalo čekat? Tak náročný program. Tady jsem vám jenom chtěl ukázat pár takových věcí, s kterými samozřejmě já jako musím pracovat, jako používám. Tohle je prosím nás optický přístroj, refraktometr, kterým se měří kvalita medu. Jo. Kvalita medu znamená, v medu nemůže být moc vody. Včelaříme tady na úlu Čechoslovák, kde je tato velikost toho ránku 37x30. Čechoslovák to je proto, že kdysi nějaká československá komise v 50. letech jakoby rozhodla, že to je nejlepší míra pro včelaření. Nicméně se jako neujala. Přesto v naší rodině na tom teda děláme na téhle míře. A většina včelařů má 39-24, což je Adamcova míra, starší míra, teda mý moderní. A pak já se pokouším ještě včelařit taky na téhle míře 37x17. Takhle to je prosím nás mezistěna, jo? To je mezistěna, kterou teda ty včely během týdne dokážou jako vystavět do v podstatě týdletý podoby, tohle je takzvaný panenský plást, v tom se nikdy nenarodili včely, jo? To znamená, proto je to takto ideálně jako žlutý a z toho je nejlepší med, to je závodní med, já tomu říkám, když je člověk do soutěže, tak vždycky z panenského plástu. Jinak tady kukla, rukavice, dýmák, nejdůležitější, různý rozpěráky, prostředky na značení královen, letos je budu značit zelenou barvou. Jaký v tom budu mít jako výsledky, takže je to taková práce, mě hlavně jako baví tenhle ten výstup. A tadyhle ten malej úleček, tadyhle ten malej modrej, takže to je čmelínek, ten je to jenom jeden, je tam usazená rodina čmeláka rokitový. To jako viděli, jo. Tenhle můj čmelák je z okna, jo. Toho jsem našel prostě v boudě za oknem vysílenýho, napojil jsem ho čerstvým nektarem, on jako obživ prostě. A přijal pak, teda ten pak ho tam vkládáte a čekáte, necháte ho tam nějakou dobu? Nechám ho tam půl hodiny, pak to otevřu a sleduju, co bude.
a on vyletí a třeba se tak se chová. Pokud to místo jako chvíli oblítává, jako bych řekl, snaží se ho zapamatovat, tak to je poloviční úspěch. Pokud jako veme vlajku a letí pryč, tak můžete hledat jinýho, jo, protože ten prostě... Já mám zkušenost, že se to fakt pozná, protože fakt lítajte kolem a ty, co jsem tam nelíbil, tak ty třeba lezou hodinu ven a když vylezou, tak se různě protahují, myjou se a pak teprve jako odletí. Jo, jo, jo. Takže je to taková prostě... Taky taková trošku, je třeba nějakou zkušenost, já to dělám teda třetí rok, no, takže. Dobře, takže no. Děkuji. To byl určitě čmeláč. Vyšlo to, jo. Ať se daří, mějte se hezky a děkujeme. Tak já vás budu. Pojďte prosím dál, pojďte dál. Jo, no. Já si jenom rád, pánu, chtěl jsem se představit, jsem nějaký šíp, jmenuji se Sokolnictví a odkolu dravců i Solán. Tohle to je mé vládě od Lastáního, letos se mi podařilo odkov tří kousků. Problém je v tom, že orel skalní prostě vychová většinou v jedno mládě. Tam ty se zabijej, aby prostě jedno přežilo. Tak tenhle je dneska měsíc starý a má nekila 17 vážů. Orel skalní začal se po 50. letech vyskytovat už i tady v Beskydech. Posouvá se to ze Slovenska. Ale ještě tady odchov do Lonska nebyl. Letos nebyl, nemám zprávu, že to. Tak. To je jenom tak krátký, protože musíme pospíchat, bude papat za chvilku. Tady vám ukážu, to je zase něco jiného, je to sovička, je to puštík bradatý, je to velká sova velikosti asi z našeho víra. Jsou dokázány a měřený to je, že když je zamrzlo, tak dovede i 2 centimetrovou krustu ledovou prorazit úderem. Já jsem měl teda tu přednášku trošku ještě ze Šelkovice, Kovic v Ohmyslu, Rumunska, Knoho a tak podobně, ale jak jsem se rozvěděl, tak je dost málo času, takže to budeme muset zkrátit. Těch denních motivů, těch je asi tak 150 až 160, ono se to trošku měnilo, ale se jde tak výrazně. A jsou rozděleny do 6 čeledí. Ta jedna čeleď, ta tady u nás je zastoupená, to je pestrobarvec, ten tady u nás není, ale jsou tady otakárkovití z těch 5 druhů, který žijou v České republice, tady žije pouze jeden jediný otakárek, fenyklový. A je zajímavý to, že v mém dětství tady byl otakárek ovocný a ten najednou pes zmizel, protože desítky let jsem mladý. Tady v té lokalitě asi 8 druhů vylásků, jsou to většinou běžný druhy. Kromě toho další skupina, která patří na čeledi Valčovití, jsou Bělopásce. Tady máme 15 rakitníků, samozřejmě musí být samčí a samičí, takže je to nakombinované. Ty už jdou do plodu. Tady máme další aronie, moruši. Tak se dalo všechno, aby to bylo jedlý plody a všechno. A tady bude lepší jahoda, pokryto. Takže to je naše novinka a psychopat, který teda děti dostěhují jako malý. Máme tady klinickou proveverky novinku. I pro vrky a děti tady budou mít takovou přihrádku, kde bude vlastně krmení a budou si je moc sami dokonat. Akorát jsem říkal paní místo starostka, že ve vrky mají nejradši vyloupaný pistácie a ty tam nechce dát. Budou to solené a pražené. Ano. Já jsem myslela, že řeknete, ve vrky si nejradši nalejvají koňák. Rozhodli jsme se, že co se týká těch stromů a ty výsadby a to. Danuška už jim hlásila. Jedeme teď k panu Píšovi a to je můj starý strejda. Teda tady bydlí pan Píša a pan Píša. Ahoj. Dobrý den. Holubář, on vám ukáže, čím se zabývá. I dobrý do města, kde má někdo malou zahrádku.
A on byl kdysi nějaký rakovnický holub, nebo jo, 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 to kotrdlák. Ne, úplně co jinýho. Podle mě to bylo na objednávku. To jde třeba do Turecka nebo někam, jo, na kšeft. Tak takovýhle šikovný lidi my tady máme. Celý život se to stará, pak on ještě přijde, no. Ale no myslím, že má nádhernou holubárnu, že se to trochu za mě stará. A my půjdeme teda dál. Půjdeme pěšky, já už vás chvilku, abyste se protáhli. Děkujeme. Tak se další, nashledanou. Nashledanou. Proč to pořád kusinál? Aby si se neposrala. Furt králíka, každý den máme králíka, ani Pindě už to nežere. Veď Pindě, že už taky nechceš králíka. Já tě dám Pindě. Co by jimi děti za to dali v Americe, takový krásný králík a dobrý králík. Vy nevíte, co byste mlsnutou do toho by dali. Uroci, písek, holka jedna. Tadyhle máme kozu, tam má mladý, má dvě mladý kozičky. Nedáváte je pásky kozy? No, chodí, ale my většinou jdeme s nima jenom opravdu třeba večer, chvíli nebo takhle. Jo. Protože oni jsou to totiž kozy a oni... Oni vám řeknou, nejen mlsní, oni prostě vymyslí, jak přeskočit, přelézt, jak vběhnout kamkoliv jinam a tak dál. Takže jako ohlídat to je těžký. Takže spíš je prostě potom člověk dále. Oni jdou sami s náma i ze psem, takže my jdeme vždycky nahoru do lesa, projdeme se kud v lesa, se jdeme zpátky. Ono to jde jako velká rodina, jo, takže... Ale my máme teda takže asi takhle. Člověk se jakoby i učí sám a je to takový ze začátku, no, že prostě uvidím. A říkám, chtěl bych zkusit ty sejry, potom se k tomu dostat, ale zatím takhle, když mají ty mladý, ono taky to hodně vypijou a že prostě to člověk nenazbírá skoro nic. Takže... Je to francouzský sýr z oblasti Morbihan ve Francii. A ten sýr je zvláštní tím, že vlastně tam má ten popel ve prostřed. K tomuto sýru se nejvíc hodí červené víno. Jestli má už malej. Už ho taky drobec? Ne. Jenom k němu fakt štupičku s tím. Jemná, mladá. Úsměvem, k tomu nám narovnané, k tomu nám poslouží tyto knihy. Prosím, dámy. No, děkuji. Všichni vidíte na dámy, je to váš taky překvapení. Připravíme se, narovná. Prsa vypnou, ano, a vykročíme. Raz, dva, tři, když vám nějaká kniha spadne, nevadí, máme jí dost. No dámy, usmíváme se, prstíčka vypneme, zoubky ukážeme. No ukažte mi zoubky, dámy. No výborně, výborně, vy jste tak šikovné. No. Tak, a hezky úsměr, zapomínám. Že já uvidíme chlapy ryby, jsou vás poručně nachytané, tak ho pochopejte kapříky. To je materiál teda. Ale kuko. To je retro. Teď doma, všichni máte stejnou, abyste se nehádali, jo. Tak jsme udělali takové tematické perničky z mé dílny. Tak jestli se neurazíte. Ano. Máme i pro vás, to ne. Na vás jsem myslela taky. Máme ještě necelých 9 minut.
No, to už teda opravdu ne. 35, pozor. A je 26. Ještě hubí. Paní učitelka zpívá. O světě bloudí široké, díváš se všichni i lidí. Krajského kola, nevíme kde, ale předpokládáme, ať to bude kdekoliv, že přijedete. To je jasné. Ano. A než se úplně definitivně rozloučíme, poslední otázky, to jste viděli i loni, že jsme měli ještě na závěr otázku, letos máme dvě, ale protože je tu pan starosta a paní místostarostka je taky taková akční, tak otázky budou celkem čtyři. A aby si nemohli kopírovat, tak vždycky stane jednu otázku a pak druhou, ale vždycky oba po pořadě. Tak, paní místostarostko, jaké je vaše životní krédo? Žít, jak to dá. A pane starostovi? Hlavně s usmívem na tvář. A vy? Hlavně se vyhýbat. Poslouchat místostarostku. Děkujeme. Loučíme se a loni jste pochopili, jak se loučíme, takže my se loučíme stejně a můžeme přitom i stát si myslím. Děkujeme! Děkujeme! Děkuju vám strašně moc, Prašovicí, že jste přišli. Krásný. Byli jste úžasný. Děkuji, že jste všechno přičekala.